Pokud plánujete nové bydlení, tak právě teď je ta nejvhodnější doba. Hypotéky se dlouhodobě drží velmi nízko a nabídka na českém trhu je velmi zajímavá. Pokud ovšem chcete získat aktuální a komplexní přehled, musíte navštívit veletrh bydlení Nové projekty, který je součástí souboru výstav PVA Expo Praha od 17. do 20. března. Dobrý den, co na té výstavě mohou návštěvníci čekat? Dobrý den, ráda bych tímto teda pozvala všechny návštěvníky na již 22. ročník výstavy Bydlení Nové projekty, který je vlastně kompletní přehlídkou bydlení a nových projektů v rámci Prahy a Středočeského kraje. Tato výstava je zaměřená především na developerské společnosti, realitní kanceláře, finanční instituce a mnohé další. Účast na veletrhu potvrdili velcí hráči na trhu, jako každý rok, například společnost Skanska, společnost VAT, Moravská stavební invest, Trigema a mnohé další. Z finančních domů například Česká spořitelná nebo Hypocentrum Modré pyramidy. Co konkrétně by si návštěvníci neměli nechat ujít? Tak věřím, že všichni návštěvníci, kteří hledají nové bydlení, ať už v rodinném domě nebo bytě, ocení širokou škálu nabízených projektů. Mezi nimi třeba budou i od společnosti Trigema inteligentní domácnosti nebo nový projekt, který má společnost Skanska, což je systém šetrného hospodaření s recyklovanou vodou. Tak děkujeme za tu sympatickou pozvánku. Pokud tedy plánujete nové bydlení, nenechte si ujít jarní soubor veletrhů na PVA Expo Praha od 17. do 20. března.